jsem tady synu takovou divnější věcí. Vím, že je to docela divný nahrávat, ale prostě jo. No takže já zase začnu. Byl tu takový kámoš, se kterým jsme jako 9letý děti hráli prostě Blox Fruit, jo, to asi každý hrál jako malý dítě Blox Fruit, jo, ale pak já jsem teda našel už jedno ovoce, ale on našel tak jedno, až na to, že to bylo takový divnější, jo. Takže teď řeknu, co se teda stalo. Stalo se to, že já jsem se rozhodl vám říct, nahrát, jak to jim. Max, můj kámoš, našel prostě legendární ovoce. A byl to Love Fruit. Byli jsme ještě v updateu, mám pocit, 18. V 18. updateu. A Max mě to ovoce dal. A pak už Bloxu přestal hrát, takže tohle je nahrávka pro Max a pro vás. Užijte si to. Jdu to sníst někam. A heleme se. Ty vole. To si děláš prdel, já jsem našel další Love Fruit. Kámo, to si děláš prdel. Já nahrávám. Chci sníst můj Love Fruit. Normálně čumte na to. Čumte. Kámo, normálně čušte na to. Čumte, jo. Já jsem měl tady jeden Love Fruit. Já jsem si říkal, ty vole, to bude debilní. Jo. Kámo, najednou ho tady najdu, tak ty vole. To byl asi nejlepší fruit, já jsem totiž tenkrát našel Diamond. Tak. Kámo, já nevím, asi to je dárek za to, že mě dneska bouchl, ty vole, bůh 40krát do žeber. Kámo, ty vole, je to tady. Ne, já to nechci. Ne, do prdele, je to tam. Kámo, no ty vole, tady je ten, já jsem vám to řekl takhle. Můj příběh se odehrál tady. Právě proto tam tačím na Magma Islandu. Příběh se odehrál tady. Tady stál týpek, takhle dělal, jo, takhle udělal prostě bum. Já jsem si říkal, ty vole, to je hustý. No, takže v tom případě já jsem chtěl love. A s Maxem se mi to vyplatilo. To je všechno. Čus. A říkám vám, nikdy se nevzdávejte hraní Robloxu. Nikdy. Nikdy nepřestaňte hrát Roblox a Blox Fruit. Čus.